Oh. Oh shit! Já... 2 kilometers. Já ty frontflipy skurveně miluju. No tady ten jump, vole, který jsme se rozsekali předtím s Matvíkem a s Rusákem. A Matvík dělá kontrmelce. A Rusák se roztočil a já se zase roztočil. Tak. Dobrý jo. A já jsem se ztratil. Tu tvene. Já mám tady... To je nejlepší duna na světě, kam teď si dáme, děláme akrobatický duna.